Vítáme vás na zápase 12. kola České fotbalové ligy mezi domácími FK Litoměřicko a Sokolem Čížová. Nás Lukáš Bálek, s číslem 8 kapitán týmu Petr Janda a s číslem 6 Michal Polodna. S číslem 2 Dominik Zdržálek, s číslem 3 Petr Václavek, s číslem 7 kapitán týmu Kuba Šimkovský, s číslem 9 Marek Hanouš.